Společnost Heliček opět přichází s jedinečným výcvikovým pilotním programem pro všechny, kteří sní o kariéře pilota vrtulníku. Hledáme zájemce o základní pilotní výcvik, kde 5 nejlepších získá neuvěřitelnou šanci nalétat až 100 hodin zdarma, což je váš požadovaný vstupní bod pro získání profesní pilotní licence. Nenechte si tuto šanci ujít a pro více informací koukněte na naše stránky nebo rovnou naskenuj QR kód. Vzlétněte za svým jedinečným snem. Heliček, společnost specializovaná na vrtulníkový provoz.